Jsme tady z jednoho jediného důvodu, abychom nějakým způsobem zakončili a vyhodnotili soutěž o historii města Nového Jičína. Než přejdeme tady k této samotné závěrečné fázi, tak dovolte, abych řekl pár slov o tom, co považuji za nesmírně důležité a bez čeho by to prostě nešlo. Aby ta soutěž vůbec mohla proběhnout, tak ono musí někdo vymyslet, ono musí někdo zorganizovat a ten člověk vám v podstatě musí předložit něco zajímavého, co vás zaujme. Já věřím, že paní kolegyně Šilerová právě v tomto duchu konala a že se jí to povedlo takovým způsobem, že ta soutěž vás zaujala. Ta soutěž, respektive její téma, je pro mě o to silnější a o to zajímavější, že začíná nějakým způsobem vás seznamovat s historií přímo této lokality a Nového Jičína. Já jsem si uvědomil, že my kolikrát známe perfektně historii cizích států, cizích kontinentů a já nevím, Bůh ví čeho, ale historii vlastní obce, vlastního města, lokality, kde žijeme, kolikrát neznáme vůbec. Takže já bych chtěla poděkovat vám všem, co to tady říká, že jste projevili úžasné nadšení a odolnost a vytrvalost, protože soutěž byla dlouhá, že měla těch 6 kol a že jste přečkali i Vánoce a i po Vánocích jste pokračovali a nenechali se těmi koláči a řízky uspat a že jste došli až do finále. Takže teď tedy se dostáváme k tomu závěru a to je k předávání cen. Já velice děkuji panu řediteli, protože teď nebo v této soutěži je to vlastně jediný sponzor, dalo by se říct. Já jsem přemýšlel, co to je. Který zaštítil velkoryse, jak je obvykle. Myslíme si, že bychom se na to mohli zvyknout. Že zaštítil tady soutěžky docela hodnotnými cenami, myslím si. A takže já bych mu chtěla za to poděkovat. A vy samozřejmě, jo. Co teď? Poslední vlastně úkol, takový bonusový, to jsem si říkala, udělám si radost a zeptám se vás o něco jiného, než o nějaká fakta, která jste mohli někde vypátrat, zjistit v odborné literatuře nebo někde a že si vyzkouším, jako máte fantazii a jestli máte třeba i smysl pro humor a přesvědčili jste mě, že nejste jenom takový nějací suchopární badatelé, vědci a že neslíte jenom v těch knihách, ale že se budete i pobavit a že se budete i zasmát a dokonce přivezu k směhu teda i někoho druhého. Takže já jsem se pobavila, děkuji vám za to. No a co jste měli za úkol do toho, to teda nevím, měli jste vymyslet název pro nádhernou sochu, která stojí před Komerční bankou, která byla už hodnocena jako docela taková zvláštní, že i v tom našem moravském regionu. No a z návrhů, které od vás vzešly, ty jsou uveřejněny na webu, tak jsme vybrali takový ten asi pro nás jako nejlepší. No a já bych ho teda ocenila nějakou zvláštní cenu, když jste si čekali, že dostane křečka nebo morče do toho obrázku, tak nevím, to mi bylo i to zvířátek, takže jsme myslela něco jiného. No a za ten výmysl toho názvu, jestli se ujme, nevím, ale autor vymyslel název 4,5 kopita. Možná, že by nám potom mohl vysvětlit, jak přišel na toho půl kopito, ale ten seznám vzal takový nejoriginálnější, nejšťavnatější.
Takže já bych si dovolila teda za to odměnit tady takovou takovou krásnou doutrovností a dát mi ten diplom tomu Ondru Bogara, jo? Obohatil jste možná naše město o nový název, no a jestli to užijete, já nevím, jo? Ten vyšší ohon, jako někteří nazvali, že to je liška. Napadlo, že by to mohl být ta plutá noha, de facto. Pan ředitel ministr tak laskav a na třetím místě... Pan ředitel si vzal brýle, takže si necháme tady napovídat. Na třetím místě se s počtem 70 bodů umístila slečna Petra Helešicová. Tady máte takovou papírovou upomínku a tady toto proměníte ve věcnou upomínku. Tak si to hezky užijte. Děkuji, že jste se zúčastnila. Tak, Petro, gratuluju a doufám, že na nás zapomenete a příští soutěží, že jste to budete pokračovat. Super, dobře. Na druhém místě se umístil autor originálního názvu v sochy v Novém Jičíně, pan Ondřej Bogar. Vítězem soutěže dějepisného historii Nového Jičína se stala Martina Kulištáková. To mě velice těší, čili zde máte písemnou upomínku, trošičku je pokrčená, nevím proč. A tady prosím vás, pokud by vám chybělo, jak jsem už říkal, trošku té paměti, tak je to kompatibilní s vaší hlavou, tak se to propojte, že ono tam vejde úplně všechno. Ještě vám děkuji. A blahopřeji. Taky, Martio. Tak, pozdravuji. Já, když dovolíte, já ještě navážu na jednu věc, my jsme poděkovali vítězům, ale já myslím, že patří dík všem, kteří se zúčastnili, protože díky tomu mohli být i ti vítězové. Jo? Takže děkuji všem, kteří se zúčastnili, ať už tady jsou nebo nejsou, a věřím, že pokud najdete zase nějakou soutěž, která by vás zaujala, že se rádi zúčastníte, a my samozřejmě budeme rádi, když se zúčastníte. Děkuji vám. Děkuji.